Dnes uvidíte, co se nám stalo v metru, proč nás nechtěli pustit na letiště, a nebo jaký byl poslední den ve španělské Valencii. Čau, vítám vás u dnešního ráno a dneska už bohužel letíme zpátky do Prahy. Když já už se do Prahy dost těším, ale pokud se vám video bude líbit, nezapomeňte dát like, určitě dejte ten odběr, protože fakt velký procento jako neodebírá, takže dejte ten odběr. Plácni ho tam. No a my prostě jdeme do Primarku a pak někam na oběd, ale z jejich rychlostí by nám to mohlo jakoby i uletět, ale teď už vlastně stačí jenom intro velkocestovatele, takže bum! No ale potom, co jsme viděli v Primarku, potom jsme šli do Mekáče, kde jsme si dali oběd. Chodili jsme po valencijských památkách, no a potom jsme hodně brzo před odletem odjeli na letiště. Tak jo, už jsme na letišti a teď se podívat někam tam. Musím to dělat. Je tady 26 stupňů, ok, ale myslím, že já tady dozadu víc. Jinak, story time. Takže jeli jsme metrem z centra, jeli jsme sem. A zjistili jsme, že to je jiný pásmo. Jako to jsou jiný pásmo, takže tady je nějaký S pásmo, takže my jsme přijeli z centra, což je asi C pásmo, nevím. Takže jsme přijeli, měli jsme EMT, což je něco jako prostě španělský MHD, ale prej se do toho jako nepočítá pásmo S, takže jsme museli zaplatit 6 euro jako za kartu, kterou vlastně stejně použijeme jenom dvakrát, protože jsme dva. A wow, tady je to hezký. No takže prostě nás odchytli, že jakoby máme jinou kartu, než bychom měli mít, i když jsme s ní sem přijeli. A oni už po nás chtěli jenom debilní kartu na to, aby jsme to prostě doplatili, jo. To je fakt jako hrozný. Jak? Hele, víš co, já se půjdu podívat ještě ven. Jo? Jsme vlastně už na letišti. Je teď, přesně vám řeknu, 15.53. A nám to odlítá v 10, neboli ve 22 hodin. A jestli se ptáte, co budeme do té doby dělat, já vám na to odpovím, nemám absolutně tušení. Takže teď jdem na nějak jako... Teď jdeme nějak něco dělat, nevím, co už bych měla říkat, takový, ach jo, ale jako letíme zpátky, no. Mamka mi říkala, že by spíš radši zůstala tady, než by letěla zpátky do Prahy. Já to jakoby chápu, ale já bych to nezvládl, mě by hrozně Praha chyběla. Takže no, to je jenom taky, co bych chtěla říct. A teď už prostě nějak se tady jdu poflakovat, dívat se, no a 22 hodin a odlítáme, ne? Určitě vidíte zase nějaký tajemnosti zlítání, ale nemyslím, co uvidíte, protože to v tu dobu už je tma. Tady můžete se podívat na lánko. Okay. Tak jo. Tak jo, jdem čekat prostě. Díky, že se na tohle video díváte, nezapomeňte dát like, odběr určitě, no a jdem na to. Tak
jo, už jsme připravený na odlet, už jsme odbavený a i za kontrolou, takže teď můžeme jenom čekat a čekat a čekat. Tohle jsou vlastně poslední videa, které jsem ten den natočil, byl jsem fakt unavený, jako byla jedna v noci, domů jsme přijeli ve dvě, byl jsem fakt utahaný. No a jak bych celkově zhodnotil Španělsko? Jako má to svůj vibe, je tam moře a jo, je tam fakt skvělý jídlo, dost milí lidi, akorát teda co bych vytknul Španělsku, je vlastně, že lidi se tam baví hrozně nahlas. Špinavý silnice, nebo silnice celkově, jakoby chodníky a tak. A jo, tak nějak jako všechno. Všude je tam prostě špinavo. To je jediný, co bych vytknul vlastně Španělsku, no. Ale jo, já doufám, že se vám video líbilo. Určitě nezapomeňte dát like. A pokud jste dokoukali až sem, tak vám dám takovou zákulisní informaci. Tyhle prázdniny nejsou poslední, kdy natáčím nějaký vlog, kde někam letíme, takže vy, co jste se sem dokoukali, to víte. Tak jo, doufám, že se vám video líbilo a čau čau.